Tak děkuji, pane místopředsedo, dámy a pánové, ty zbytky tady, co tady jsou v tom sále. Já bych měl dva body k zařazení a ten první vám vlastně vysvětlí, proč tady celá řada mých kolegů vůbec dneska něco zařazuje. A to je proto, že ve čtvrtek opět nebudou interpelace. Interpelace nebudou, protože jako zázrakem je svolána mimořádná schůze, naše mimořádná schůze zase na čtvrtek. Vy víte, že neschválíte program, sice se tam s přednostním právem přihlásíte do té debaty, pak neschválíte program, ale zruší se celý čtvrteční program odpoledne, což jsou interpelace. Tudíž my se nemůžeme ptát ministrů opakovaně. Vy víte, že jsem tady měl statistiku, je to 50%. 50% dnů, kdyby mohly být interpelace, tak ty interpelace nejsou. Tudíž my to musíme vynahrazovat, že vlastně tady navrhujeme body, ve kterých už kromě otázek jsou často i naše některá třeba stanoviska. Víme s velkou pravděpodobností, že ty body neschválíte, ale tak co máme dělat? To je jako jediná možnost, příležitost, jak tady něco navrhnout a aby tady aspoň něco na mikrofon zaznělo. A proto já bych navrhl, víte, že už jsem to udělal minule, když odpadly ty interpelace, nazval bych to ne interpelace, ale jinak ten bod bych nazval otázky poslanců a odpovědi ministrů na čtvrtek na 14. hodinu jako bod. Protože by bylo fér, je tady spousta věcí, spousta témat, aby my jsme se mohli ptát, já mám spoustu podnětů i o občanů, od podnikatelů, jak něco funguje, nefunguje, například dotace na fotovoltaiku, a bylo by dobré, aby nám na to ministři odpověděli. Moc dobře víte, že já třeba interpelace používám k tomu, aby jsme se skutečně něco nového dozvěděli, nikoliv, aby jsme ministry, nebo abych ministry nachytal na nějaké neznalosti. A víte, že třeba díky těm interpelacím se třeba probudilo to ten milostivý podzim, který teďka bude v Senátu, který by jinak zapadl, kdybych se nezeptal, tak tady někde se potuloval po sněmovně ten návrh. Stejně tak jako interpelace třeba na ministra školství kolem toho, kolik zaměstnanců ministerstva školství má na starosti problematiku studentů českých v zahraničí. Takže oni ty interpelace, když i vy to budete pojímat pozitivně, tak mohou vést k něčemu pozitivnímu, že se něco rozhýbe, něco, co je zapomenuté, že se něco, co je pod povrchem, dostane ven, že se něco pomůže, nějaká dobrá věc, posunout dopředu. Protože ty interpelace nejsou, tak si tudíž dovoluji ještě jednou teda navrhnout ten bod, ale aby se takhle nemenovalo, otázky poslanců, odpovědi ministrů na 14. hodinu ve čtvrtek. Ten druhý bod bych nazval informace vlády o našich vztazích se Slovenskem. A reaguju tak na ochlazení těchto vztahů na základě výroků vládních politiků, které se opakují, kde na jedné straně vy říkáte, že máme nadstandardní vztahy se Slovenskem, ale zároveň v každém svém příspěvku mentorujete, moralizujete, jak Slováci špatně zvolí, volí, budou volit, volili. Nejprve to bylo v parlamentních volbách, teďka v prezidentských. Aby to tamhle kolegu nenudilo, kolegu Havránka, tak já tady přečtu třeba příklad, mám jich víc. Jiří Pospíšil, volby bohužel potvrdily, že Slovensko se postupně stává dalším trojským koněm Putina v Evropské unii a následuje tak cestu Maďarska. Je mi moc líto těch Slováků, kteří dnes chtěli jít jinou cestou, cestou demokracie a svobody. Jinými slovy, vlastně tím říkáte, když vyhraje někdo, kdo vám není po chuti, tak se vydává cestou nedemokracie a nesvobody. Přitom já jsem měl teda celou dobu pocit, že vy uznáváte, že nějak dopadnou volby, vládne většina, to nám tady říkáte furt, že vládne většina, vy máte 108, tak to respektujte, že to je i někde jinde. Tady by se dalo říct, že v České republice já jsem tady rozjel ten dvojí metr na to, jak vy se díváte
na ty věci, když se vám to hodí, tak tady by mohla být i verze dvojí metr, že bychom to mohli dát i na Slovensko, protože to, že vy paušálně nálepkujete opozici tady, to jsme si zvykli, vy jste teďka začali paušálně nálepkovat i naše sousedy mimo hranici České republiky. Když se podívám dál, Martin Exner, poslanec, vyhrál Pellegrini, smutné, Putin získal spojence a my ho ztratili, v Moskvě bouchly špunty. To se vlastně říká, že náš nejbližší partner, bratrská země, jak říkáte, tak vlastně jí získal Putin. Tohle to vlastně říkáte o našich sousedech, kteří prostě jenom měli nejdřív parlamentní a pak prezidentské volby. Za mě je tohleto nepřijatelné, tyhle ty komentáře, nemusí se mi ten výsledek voleb líbit, ale vždycky respektuju výsledky voleb, jsem tak jako třeba rozhodnutí soudu, respektuju výsledky svobodných demokratických voleb. A ne jenom, když vyhraje ten váš favorit. Za mě si troufám říct, že to je aktuální téma. Mě by opravdu zajímalo, jaké jsou aktuální vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem po těchto všech výrocích. Že to jsou ty věci, které jsou spontánní reakce, to nejsou ty floskule, které potom zaznívají někde na jiném fóru. Takže to jsou dva body. Tohle to bych zařadil, tedy ten bod s názvem Informace vlády. Všimněte si, že tam nemám žádnou nálepku, nemám tam žádné hodnocení, žádný soud, ale zajímá mě prostě informace vlády o aktuálních vztazích mezi Českou republikou a Slovenskem. Neutrálněji to nazvat opravdu neumím. Jinak těch výroků je tady víc. A teďka, když už tady mám, takže to, jo, a pardon, zařadil bych to jako první bod na zítřejší jednání. Já nevím, jestli jsou tam pevně zařazené, pane místopředsedo, tak po pevně zařazených, pokud ne, tak jako první bod středečního jednání. Poslední poznámka, protože on to vlastně trochu souvisí, kolegyně Berenika Peštová už se přihlásit nemůže jako v reakci na paní ministryni. Já jsem pochopil, že moji kolegyni, ona neříkala, že byste držela tu fotku, tak to já si musím poslechnout stenozáznam, to se omlouvám. Jí vadil ten princip, že se jakoby fotíte s někým, kdo to drží, protože to asi jakoby není úplně v pořádku, tyhle ty věci. Jednou jsou to Slováci, pak jsou to Maďaři, kdyby v Polsku dopadly jinak volby, tak jsou to Poláci. Zkuste si představit, vždycky vám říkám, zkuste si představit tu situaci, že by to udělal někdo od nás, například ve vztahu třeba k Polsku, že třeba teďka ty volby tam dopadly jinak, než někteří třeba z nás si představovali. Jo? Zkuste na to umět nazírat očima toho druhýho. Jo? A možná se někam posuneme dopředu. Já jsem o tom nechtěl moc mluvit, pro mě byly klíčové ty body, ale protože kolegyně už se přihlásit nemůže. Může, ona už se přihlásila, ale... Už se přihlásila, tak si to ona vysvětlí sama, takže znovu, takže já mám ty dva body. Ty dva body, které jsem tady nahlásil. Pane místopředsedo, máte to zaznamenáno? Může, na závěr se může. Může. Dneska není omezená doba. Máte ty moje dva body, nebo je mám zopakovat? Mám vaše body. Takže názvy jsou jasné, kdybych to potřeboval, chtěl. Myslím si, že to je užitečné. Já vám děkuju za pozornost a za podporu. Já děkuji, paní ministryně chce reagovat.